Česteno se souhory, 1.24 vítejte u dalšího videa ze série, z velké série, opravdu velké série s názvem, jak jsme to nazvali? Velká strategická. Ano, samozřejmě, a je to opět Čemery. Pravě, přesně. Výborně, a hrajeme opět Command & Conquer. Tři Tiberius, abych dodal. Já mám tým tentokrát Not. Ve znaku jakésiho no prostě kolíčka. Škorpiona. Jo, škorpiona. A Čemery je GDI, nebo jak tak. Ano, ten hodný. Dobře, já můžu dát řediti. Fajn, hrajem proti 4 easybotům samozřejmě, protože jsme v tom prostě lamy. Ano, respektive já. Čemery ne. Ty už to hrál dávno před mým. No jo, už to taky dlouho nehrál. No, vás taky je nechceš trapnit. Vás tak kdyby jsem přišel, všechny mi zabil, tyjo. Jasně. Ale vypadalo to pěkně tam po takový lidi. No. Třeba je tentokrát porazíme, znova. No. Přesně tak, znova. Tak jo. Mě by zajímalo, v čem budou dobří tentokrát stínodobé. No mají svoje vlastní teroristy. Jo, vlastně. O, vypadá to fantasticky a mám nějaký fialový Tiberium. Wow. To je modrý. Jo, to je vzácnější, to dává víc peněz. Wow. Ok, já jsem nějaký červený, to tak vypadá. Wow, PowerPoint. Vypadá to naprosto vše. Building. A mají tam drsný hlas? To je dobře. Takový robotický, vypadá to hodně jako dobře. Co tohle bude? Tohle budou moje oblíbení. Co se děje? Já tady nemůžu. Co to? Hand of Knot. Tre... Jo, nějaká paua. Hodiní. Hustý. A něco tady žve. To mi vadí. To nařeš. Aha. Já tady všude ty. Tak. Tady je kolem asi kolem Tiberia hodně. Jo, to se taky dívám, no. Já tady půjdu trochu dopředu a ty vlastně taky. Takže to modrý dává víc. A potom ještě nějaký? Ne, jenom je zelené a modré. Okay. Tak, to je nebo teďka hrozila dost. Ty teď si postavit teda toto. To je pro úplně úžasné. Akorát nechápu. Může to není to, co si myslím, ale asi ne. Jo, to je toto, to je tahle kravinka. No, to taky nevím, to je. Construction options. Enemy units sighted. Co to? Mě to vyotočí? Aha. A jo, no, je to vážně. Tady. Je to vážně to, co jsem si myslel. To je na vojáky a já jsem si myslel, že to je nějaká úplně mega bauva. No. Tak jsem chtěl tak trochu tady útočit a tak něco. Jo, ty jsi řekl, že mě snazí. Ani ne. Já to k tebe stíhám, ne? Jakože dáš to? Jo, jo. Ustala, musím to utočit, to jsou nějaký... No, to jsou ty, co jsem měl mimo na hru. Takže proti nám jsou... mzáci. Přesně to. Já si teď dělám ty, co mají prostě ty rakety a oni vždycky, když jakoby už, když se spavnou, tak oni... We got the rockets! We've got the rockets! Se ti chlubí prostě teoristi, tyjo. Ty jsi kdo? Sabotér. Tak to není to. Já si udělám dva. Dobrý, co mohu postavit dál. Warfactor. Jo, jasný. Proč na mě útočí? Jo, no, už taky útočí, ale jen jedna skupinka. Ježiš, ti umřeli. A ti moji mají nějaký zelený rakety, ti moji se mi fakt líbí, ty jsou to jako takový pelu. Hej, další jednotky, hoši. Hej, oni na mě utočí, co to má znamená, to je nějaká kravina. Jaký omyl. Tak jo.
Už nějaké dřízky byly atentátníku tady na mě. Construction complete. A oni šli přes tebe, ty jo. Yeah. Ty fakt to dáváš? No dávám. Je to jsou tvoji, aha. Ale smutné je, že oni tady mají bunkr. Je takhle. A kde? Tady pode mnou. Ty myslíš takovou tu? Jo, bunkr. Tak to tady nemůžu nějak jmenuje se to bunkr, to bude ono. Jo, to bude ono, určitě. Tak já vemu pár jednotek a jdu to zbombardovat. No, fajn. Move it! Je menší sek, za to jsem mluvil. Move it, let's go! Ale beru armádu, takže počkej, bylo tam něco? Jo, ne? Jo, něco tam je. OK. Tak jo, sakra. Já půjdu přes tebe, já nechci na to tebe jenom. Počkej, teďka nevím, ale myslím, že tvojí to nic neumožňuje. Ne? Ne. Myslím, že zrovna tihle to Tiberium jakoby vytvořili. Jo, a navíc já nemám tolik jednotek, aby se tam vůbec... Aha. No, aha! Aha! Na tom Tiberiu jsou nějací... Nepřátelé. Jo, ale já je nedám. Já je dost krutě nedám. Tak to je skupné, tyhle. A ještě něco bych můžu. Jo, možná jdem, ještě ti raketníci. Sakra. To je nějaká jiná věc? Tak jo. Hej, jdu na tebe, ty blbosti. Vidím to. Sakra. A sakra. Oni mi útočí na ty. Asi budu potřebovat pomoc. Oni mi útočí na kasárnu. Jo, já bohužel teďka jednotky potřebuji. Dobrý. Ještě jsem si ho naspanoval další. Dobrý, já jsem si ho naspanoval ještě. Tak. Tak jo, ale velká část té armády, co tam měli, byla zbůj. Úplně naprosto nová tý bunkr. No, to je hezké, ale mně dojde za chvilku Tiberium. Building. To mě vezí. A jo, tohle taky nemám most, jo. Aha. Construction complete. Construction complete? Už? Tady položí další útok. No tak to bylo hodně hezké. Tady už bylo hodně. Na co útočíte se, kde vidíš auta? Tady položí. Tady bože, jaký auta musí se vidíš. Zvaní mě úplně, ale jako... Dělej, prosím. No. Vidím to špatně. Já docela taky, možná jsme jich neměli brát hned 4. Jakože něco. Každopádně možná. Myslím, že teď by to díky tomu mohlo být akčnější, ale... Bojím se, že... Je takový... Ne, dobrý, ha, už je máme. Už máme rakety. Oni mi zase zničili tu budovu, to snad ne. Tak dobrý. Bože, mě nechají vydechnout. Ale jak říkám, bude to díky tomu zajímavější. A já si vyrobím rovnou dvě ty kasárny, protože oni mi tohle vždycky zničí. Takže si vyrobím nějakou vzadu. Fajn, myslím, že to je fanka na tobě. Co? No, já tady se budu... No, pokusím se tady nějak dohnat, ale... Sikra, to je k tobě. Ne, tak na mě taky nevěří, ale jen jedna auto. No, jasně, na ně otočí taky. Další auto přiště. No, snaž se tam všechno možný zase to. Udělat další jednotky. Snažím se, ale nejhorší je, že já už musím jde přítel jezdit.
A obraníš to teďka? No, jo, snad jo. Protože jo, to je to, to musí. A já tady vytvořím hranici, protože oni mě už nebaví. Ale teď útočí od tebe, ne? To snad ne. Oni jsou už tady. Já postavím prostě hranici tam a oni mi útočí od dýmy. Tak. No tak je silný, ale na obranu, že se stavuje. Dobře, těším se nepřítele. No to určitě nebude. No tak jako střílí mi po Harvestrovi, ale dobrý. Tak jo, já udělám další tady. Fajn, ubránil jsem to. Tady bych další. Je, to je armáda, dívej na to, dobrý, už se mi to rýsuje jako vždycky. A to na mě samozřejmě to vaší, protože to bylo málo. Ubraníš to? Protože já mám už docela slušnou armádu. Jo, ubraním, to dělám těže. Jinak tady je ten bunkr, že? Ne, a to je náš. Oni ho už asi opustili. Jo, nepřátelský autička. No, tak já tady postavím hranici, já se schovám do těch bunků. Je, ta armada je. Sakra, tady můžu prodat ten, jakože. To je divná armada. Chlapče. Kde? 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 Já jsem se zatočil na tej blbý bunky. Fajn, tak to udělám jednu věc. Tak máš na pozdě. Dobrý, obsaďte ještě tenhle. To ještě si mi to spawnil, nebo já si, to je paráda. Aha. Tak se mi to líbí víc. Všechno obsazíme? Tak. Tak jo, ostatní můžete jít už tady. Dobrý, dal jsem něco do těch bunků. Takže o co bych chodit neměl, teď už jen od tebe. Ty jo, dívej na tu armádu. Chlapče, už zase jedu. To je dobré, to je dobré. Já si tam udělám takovou menší základnu. Pak. Se stavením na tom zase nejsem nic moc, ale jako ta armáda, co tady zase mám, to je něco. Tak. A útočí na mě. Construction complete. Jo, a moje už na ně tak útočí. Je, ty rakety, jak se tak vymění, to je pěkně. Ale moc tady na mě nejdete, jako. Jakože ty bunky budou mít takové zničené. Tak myslím, že to ještě můžeme vyhrát. Já si taky myslím, já už mám docela slušnou armádu. Oni prostě tu armádu, ale aspoň neobrali. A oni jako útočí tvrdě, to jsem si řekl. Podívej, co to je uprostřed, to vypadá kropný vrt, ale jakoby úplně uprostřed. Jo, to je... Tam bysme to měli obsadit. A to se mohu možná postavit. Vy zvládnete možná, že? Jo, tohle je nepoškozené, jo, vy je zvládnete. A jestli se dostanou ke mně, no tak jsou instantní mrtví. To je to pro tady? Jo, mám to stojí na toto. Cannot deploy here. Dobře, když to postavit, to je smutné. Low power. New construction options. Low power. Unit under attack. No. Tak,
We fight for none. Jste se. Hold your weapons high. Cože, co bylo? Je takhle, oni zlučili ten bunkr. Jo, to je dobrý, že oni jakoby střelili z toho bunkru. A jak... Unit lost. Unit promoted. Jak jakoby zničí ten bunkr, tak oni začnou... Oni z toho vylezou, oni jde nezumřejí, to se nevím. Enemy units. A to je dobře. Sakratí vetřelci na něm utrčí. Věci tupci. A oni nejsou moc overpower. Musím postavit zase nějaký power point. Oh, bože. Co to mám být? Ty jo, ale... Co s tím mojí hraničáři, to vydrží dost? Ale už se dostávají. Ty jsou mi rakety, to se moc nevyplácí. To jsi ty? No. I jo, já tam stavím základnu. Ať mu ty beru. Já mám ještě tady, ne? Ty mám tam velkou mám ještě. Dobrý, tak tohle ty beru mu někam a já si mu tady toho dolo pode mnou. OK. Dobrý, tak dobrý. Co to? Pane, co to je? Jaká ucelecká láska. A já jsem ničí. Pane bože, co si ucelíš? Kde jí máš? Ne, tady u mýho bunkru. Ježiši. Ne, bože, ještě. Dobrý, naše, vidíte, a pojďte. No a vy tam se něm skapete, takže... Cože? A to jste si jako nevšimli, že tady útočí tanky? Aha. Tak oni mi tady dávno už na něco útočí, ale já o tom nevím. A teď ještě tady toto, pane bože! To se zjistí? Myslím, že ne. Já o ničem nevím, já nejsem vůbec informovaný. Máš špatné noviny. No, mám. Já si musím přiznat, já nemám vůbec. No, tak to je blbý. Bože. Tohle rán nebude ochránit. Tohle teď ano. Čekal jsem, že to bude asi čím. Nevadí. Tak jo, ale už dostali tady to. Tak, bože. Attack! Tak jo, tíhle dostali, musím zastupit tady. No to jsou ne. Co to tam vidí? Špatné věci. Já jdu zničit, nebude vadit? Nebo ty špatné věci zvládáš? No jo, zvládám. Já to jste se značil. That is work to be done. Odkdy mám vás, nějaký Black Handy, vy jste úplně musí, jste strašně vydrželi, ale... Jak jste se to... Je, plamenomečníci. Já vím, ale od kdy se dělá. Spolu potřebuju to. A potřebuju to tam. Building. Jedeme, kdy nestačí. A předtím mi stačil jeden celý ten trochu. Construction complete. Tyhle toho asi hrou víc. Enemy unit sighted. Training. Ale no tak. Fighters arm up! Už se to? Fighters arm up! We are the chosen. Co to? Co to sakra právě bylo? A odkač to bylo? Oni mi prostě útočí na tebe. A já to oni vím. Mi prostě nějakými červenými raketama tady úplně bombardovali tu moji. Červená rakety? Jo. Bylo několik červených raket přímo. No přiletělo. Absurdně nechápu. A koukni se na to, co tam mě tam útočí.
toho už jsem tě varoval. No, no, ta pobavina je zemá. No, ono to nehlavně ke mně. Dobře, tak je, víš ty co, já to obrátím, já jdu na ně. Ale já jdu na ty tanky. Když se ti tady toho nehlaví. Počkej, tyče, na rakety, to je něco mít. Tak asi musím vlastně vrátit. No, sobě jsem to neposlal. Nechci do toho kec. Je, já to taky ničím, oni mi neníčím bez nic. Ale asi to úplně nezvládá. Ne. Protože se krom mám. Tak já aspoň myslím, že to taky než jako já asi Kill them. Když tak jdu, že to je, tak to krobí, to je, to jsem hodinu. Fajn, můžeš. Jo? Doufám. Úplně si mi to tam. Aha, oni tam mají. Ach jo. Tady někteří mají jiný rány než ostatní, co to je? Je, proboha, dobrý, jdu tam. Co to? A o co jdou nějaký tanky? Ne, počkej, já musím zničit tohle, jinak oni mi to sežere ty vojáky. Jestli tě zaberou mezi tím, no tak já tě to pak nebudu zpátky, protože to bude asi možná nejde. Ale proboha, zničte tuhle příšernou věc. Ono mě tak štve a tam jsou nějaký debu. Nebudu to říkat, jaký to mít tanky už. Tak, kolik jich tu zase je? Tři, bože, oni utězují to všechno. A ti ho vyšel. Tenhle tam. Že tohle mi to asi předtím zvímá, ale nevím. Ty tanky jsou jako zase. Ježiš, to zase bude nějaké zvaně. Tak je už všechno zničeno, nepřátelský tady. Co bylo, hehe. A teď tak to obsadí tady k tobě, protože si mi to hnusí. Jo, jakože tě obsadí. Ne, já to prodal všechno, protože to nemělo cenu. Jo, tak si. Zvládají to ti moji? Jo, ti moji vážně zvládají to tyberu. Tak. Aha, tady tohle kravinka je zničená. Já jsem šel do kravinku. A já po tobě střílím, nevšim si. Prázdlo. Tak už ti se budu. Víš, co to tu mají? Tak ti moji asi umírají na Tiberium. A myslím, že docela krutě. A nebože, co děte z toho? Oni všichni úplně umírají, ale úplně všichni. Jo, jo, takže... Oni umírají na Tiberium. Aha, škoda. To hodně. Ještě, že tady mám další jednotky. Panebože, dobrý, co se tu děje zatím? Co se stalo mezi tím, co jsem tady nebyl? Panebože, jak další jednotky. Nic důležitého, ale mám dorky útok na mě. To si povedl. Jo, to je hodně. Já tady postavím další armádu. Co to je udělčí? Panebože, co se vydostalo? Protože nějaký tanky, sice malý počty, ale jako proti mé celé armádě je to nehorázně slabý, ale ty jo, bych pořád čekat, co ještě vám. Ale ono to tak, dajte. Ty jo, mezi tím, než mi tu došly ty staré jednotky, tak ono se spawnuje nový a ty to tady pozabíjeli. Tak se mi to líbí. Tak jo. Ale ty věže, co si staví ti vetřelci, nebo co to je, ty věžičky, které se pak nemůžou podívat. Prvo, tam jsou docela silný a vydrží hlavně. Ty mě velmi štvou. Mimochodem, co mám udělat pro to, abych mohl mít další vojáky a tak? Co musím mít? Jak to myslíš? No to další budovy. Tohle
chci We've got the rockets. Training. Protože musím našlat normální levý tlačítko. No, jsem to vypadá špatně. Co se děje u tebe? Nejsou peníze. We got the rockets. Enemy units sighted. To nejsou nikdo. Stínu to? We got the rockets. To ti moji ani ještě nevidí, že je to první. Construction complete. Co je fakt jako, že já to můžu tady? We got the rockets. It is time for our insufficient funds. We got the rockets. Co? Co to bylo za raketu? Co jsem to viděl? Vygrál zlové. We got the rockets. Co oni si tady prostě no. Tak jako hazí s raketama, ti moji? Se nudí prostě. Je to špatný. No, je to špatný. Já potřebuji ty BRM. Co to chci? Chceš mi půjčit? No, kdybych nějaké měl. Kolik máš? Když to tak spočítám, tak žádné. No, ale jak sestavením si na tom rozhodnete, že? No, to je možné. Já jsem na tom zase líp sama. A vždycky takový stavitel. A já bych si měl postavit taky ty obranné prvky, ty věžičky. Já nevím ani, kde se staví se. Druhá záložka to. We got the rockets. Dobře, udělám si aspoň letiště, když nic. We got the rockets. It is time for a harvest. Construction complete. We got the rockets. We got the rockets. Unit under attack. Unit lost. Our base is under attack. Já jsem si psal ve, že je postavil to takhle, že oni nestřílí. Co to? To co mi to bombarduje? Zase nevím, co mi to bombarduje. Jo, ty letadla. Letadla! A já ani nevidím. Ani použil schopnost. To je schopnost? Jo, to je jejich schopnost. Vypadalo to jako jejich, ale to je schopnost. Dobrý, tak jo, vyřešeno. Bože mu, ta já si vůbec nerevím. No, je to špatné. Nic jiného nemůžu říct. Co to zase? Under attack. Construction complete. Ty ale už mě dost štvou si marketama teda. Cannot deploy. Já věřím. Sakra. Building. Tak jo, měl bych se tomu začít už jako mít trošku nebo příliš. No, mohli bychom začít hrát, to je pravda. Jo. Construction complete. Zatím to byla jen taková trapná... New construction options. Trapná tento místo. Nevíš, jsou tady ty... ...otala dobrý? U těch tvojích? No. Ježiš. Ty máš... Tak jsi jich udělal víc, prostě. Tyhle. Myslím, že ty druhé jsou dobré. Tak já zrovna stavím 6 těch prvních. To nevadí. Zatím bych mohl poslat další. Ready for liftoff. Building.
Jo, tam ještě už můžu ty hustý týpky. Jo. OK. No, už vím, já si myslím, že bys mohl zavřít. Jo. Si nastavím jednotku, se kterou to půjde hravě. A to samozřejmě je nikoho jiného než ty fanatiky. No, já tady budu sledovat moje hardvestry, jak vydávají. Vidím něco? Madam Craft, ready for liftoff. Co? Our lives for Kane. Ten můj... Tiberium is power. Ten můj Harvester jde k tomu svýmu Tiberiu. On prostě šel někam úplně do pryč, ale prostě do kotu tvoje. Ke kterému? Proto kde jsi ty těžil. Aha, no. A to proto, že mě došlo Tiberium. Jej. No, to jde tím. No a mám pocit, že ti došla elektřina. Jo, ale ona mi dochází jako pořád a... Jo, myslím, že ty powerplanty to mají taky to? Regenerovat? No, jich musíš postavit víc. Co? Jich musíš postavit víc. No jo, už mám jedna... tři? No, to je málo. Jo? Však u mapy máš ten ukazatel. Cannot deploy here. Jo, vím, jak to New construction options. Unit under attack. Unit lost. Kera? Můžete se ty chytaný... No hala, ty hlenské musíte s ním, jestli se musím... Hej, útočí na to, jak jste ty bere. Jednotka a... Jo, to už to nevím, jak to někdo mohl pomoct, že tady úplně mám velkou armádu. Já mám teda odejít, tak si to mě No jo. Je, kam to střílí. Dobrý, takže. Jo, teď jsem zjistil, že jsem si omylem mutnul mikrofon. Cože? A, omylem jsem si mutnul mikrofon, jsem zjistil. A to nevadí, ne. Nic jsem neříkal, nevím to. Sakra, teď jsem si všiml, že mě tady ničí. Jo. Chceš most? Jo. Když tak ani nech mi tu nějakou část jednotek, jestli můžeš. Jo. Je takový menší pohyb, ten tam teďka bude, jo? Jo. Už se to blíží. Je, to je pěkný, taková červená. Mně se asi nelíbí, že je bombarduju. To bude tím... Možná jo, no. To otevřil pečo. No, už se to zničilo. Jo, ale... No tady zničil ty věže. Tak počkej, pošlu zpátky a části peníze. Tam teda nechám. Jo. No, pošlu to tady. If it moves, kill it. Tak. To je docela hodně, takže. Mělo by ti to na pár dnů vydržet, jo. To je dobré. Tak, dobrý. Tady už dopředu posílám ty fanatiky. A... Budu útočit. Kam běžíte, sakra? Wow. Tam přiběhl k ním taková jednotka vojáků. Přiběhl k ním ten fanatik a takový výbuch je na všichni mrtví, ne? Cože? Kdo? Cože? Něco ví? Je autíčka vás ničí, no, no, už to půjdu.
Aha. Neposlali to vůbec hodně krásně. Co ti moji dělají pro boha? Já nevím, ale vím to, že mi zničili elektřinu. Oh, bože, na ně, co to děláte se sakrali chlupci? Okamžitě, kde to je? Ti moji se tam drželi vzadu. Nechápu proč. O dobrý, tohle už pozvládá. Ať se na chlupu zastaví. Tak sakra. Letěl jsem trochu bombardovat a zastavil mě se to. Ježiš, ty fanatici k ním běží. Počkej, jdi, jdi. Jeden výbuch. Počkej, a poslední, pojďte, pojďte, pojďte. Ale mám. No, to je pěkný pohled. Já vím. Ti moji to umí. A to je tvoje. Proč jsem poslal toto? Dobrý, tak jo. To by bylo. Teď už to je jedno. Všechno uklidňuji, ty jo. Všechno bylo. Panko. Jo, tohle jsem taky tady. Já jsem však koukal. Hele, jsi někde u nějakého sídla? Jo, já vlastně budu u toho prostředního sídla, já to tam budu odbloukat. Jo, a zjistil jsem, že tam asi nic nemají. Jo? Ne, oni to tam ani neobsadili. Takže... Tam je nějak... Počkej, já můžu použít schopnosti, kam? No, já ti můžu pomoct jedině bombardováním, protože... No, na tam ty, na ty vetřelce. Jo, tam jsem jim zrovna zničil jednu toho, Shadow Strike Team. Já nevím, co mám použít, já nevím, co to dělá, sakra. Postav si nějaké tanky, ne? Já chci použít schopnost. Unit under attack. Select target. Steady. Select target. Tak udám jim sem zase. No, dal jsem jim tam prý jmenu. Co? A co by si vás dělají tady? Pane bože. Hej, pěkně se trošku. Já bych se budu jako... Vy už se jistě chtěl. Tak jo, já jdu dělat... Oh, Shadow Team. Ty miny tady vidím. Jo? Hezky, zrovna u jejich výrobný jednotek, takže... No já vím, já jsem, to byla prostě nějaká velká budova, tak jsem to tam dal. Jo, tam když jim něco vyjede, tak to odpálí. Jo, taky vidím ty miny. Ale zatím se jim do toho nechce. Ono to tomu neobírá, ono to je takový tupý, že když na to někdo vleze, tak to způsobí jen tomu. A nemají elektřinu, jsem zjistil už. Jo? Dobrý. Jestli vybírám úplně teď bez první jednotky, já s tím budu už otočit. Mám ty Black Hand a Shadow Team. Výborně. To jsou týpce, prostě. To už je něco pro mě pravé, já jim tady budu pořád bombardovat tu základnu, ale to v pohodě. Shadow Team at your command. Enemy unit sighted. Potřebuješ ještě ty moje jednotky? To nemám hezké. Teď jsem zrovna tady u tebe byl, když tebe uchal. Chci se ten díl bude opravdu dlouhý a nejsem si jistý, zda ještě natáčíme. Kvůli místa, ale jo, vlastně měli bychom natáčet. Ale jako... Je to sice delší, ale myslím si, že jako... Je... Bude to zvláštnější. Přesně tak. Jak to sakra myslíš, že jsem ztratil jednotku? Jo, tady se nějak střílí. A už se taky dostřílela. Já bych chtěl těžit to zahledovat, to bylo být fajn. Takže oni potřebuje sakra ten. Nod must acquire new lands. No, tak, mám to auto. The Black Hand has arrived. Time grows short. Tak teď kam půjdu? No, určitě on musím zařídit nějaký exploit, takže... To není vy pánové tady, my
byste určitě strašně rádi šli tady s tím autíčkem. Without trace. The Black Hand has arrived. Tak paráda, potom tomu kusím nějaký věžičky, ale když ho to ty berem, já ho vůbec nemám, vůbec. No já taky ne. Já to vytěžím od někud, ani nevím odkud. This is the way. Enemy unit sighted. Aha, nepřátelský Harvest. A další, mě tady těží. No. Tak to znič. Sakra. Těšili jednotky úplně tady trpí na to. To beru, ale docela hodně. Já vlastně můžu zničit ty Harvesty. No těsně, ne. Už si mě všimli, už tam poslali nějaký tady. I am the emissary of the case. Tak to musím dělat tak. Zničíte to nepřesí, vlastně to nepřesí. Jo, i ty Harvesty útočí, jo. To jsou takový grázlíci. Který mi zabili skoro úplně všechno. Pane bože, na dobrý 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 jeden zpátky. Nejdrajte mě. Harvest and Rock, no? Tak já potřebuji postavit teď věže. Building. Potřebuji postavit tady jednu věž. Mám si toho věc nepřinést, nebo co? No. Yep. Parada. The Black Hand has arrived. Já bych to viděl tak, že já prostě vezmu to vojsko a zbombarduju to tady dole, protože mě už to nebaví, takže začal trochu akčněji a to video, jestliže ještě natáčíme, tak to prostříhám. On patrol. Yep, to zní dobře. Heading there now. See anything? Copy that. Takže jdeme to. Teď bude zábava. A mně spadne sluchátka. To se stává, to neřeš. Dobře, už mám sluchátka, takže teď bude zábava. Ejpady. A já si myslím. Tyjo, krásný pohyb tady vytvářený. Počkej, kde jsou ty sakra, tohle celý letadlo? Tak, tohle útok mám radost. Jo, tak tady je vepředu. Go ahead. Right. There is work to be done. Rychle, jděte, jděte, jděte. Chlapče, dívej na to. Ukáž. No to je. Co si... Unit under attack. What is it? Heading there now. Cože? Nějaký tupý autíčka? To se zastaví takhle tupým autíčkám? Bože, bombardace. Každá bombardace. No to vidím. Jako úplně k těm autům jít nemusí. No tak taky je to možnost. Ty jo. Ty plamenot metnice, ne? To je to hustý. Gun him down. Tohle určitě zničím. Cože? Musíš to ne. Co to nemělo točit? Ty nebo hustky, ty nebo hustky. Už jde slovo, ale to je urážka. Paráda, no to už větší nebo. Tady to je, jsem čekal. Žádné další nechci.
Zbytečně, už tady pěkně nejdi, se na to. Tyjo, dívej na tu bombardaci plamenama. To je dobře, to je dobře. Teď už taková není, ale co to je? O, zase. Co? Já jsem jim zničil ta série, oni si mě postavili jenom. Co to vás nebude? Pomohl bys mi? No, prý mé base je podobno. Co to je do série, tady vás? Můžeš tam utečit? Ne. Co to bylo, jsem zase nějaký nálep. Asi. Ty, on si pořád staví... Ne. Kašlu na to. A zničím mu tu hlavěc. Nastavení. To zrujnuje. On si pořád staví kasem. To má znamená. Co to je pořád se s nimi podměrem jako sexy? A nemá žádné jednotky, on jen tak prostě občas něco postavil. Na mě utoče. Ježiši, jeden voják. Katastrofa. Bacha tě nezničí. No, aha. Tak já už tady jsem nějaký na tady. Ani se volá. Ani na ně nejde utočit. To bylo. Nejde utočit. Jo, to je totiž Skvěle, žádný letadla taky nebudu. Ten Harvest taky zničím, protože to je taky štve, on má nějaký kilometr. Ten druhý už bude taky zničený. Tak Harvest zničím. Tady tady nebude. Chci, že to nejsou asi. Aha. To by mi to něco... Sakra... No, tam máš vojáky. Já tam mám vojáky, ale oni nic tady nedělají. Jako. Co to sakra dělá to tady? Nemám energii. Tak jo, poslední věc, co tady po mně stříjí, tak už je to všechno opisání. Tak jak to mám? Vypadá. Tak jo, klamu to, brzo. Ještě 4 budovy. A tím na tam byla to děkuji. No, tak se to musí. Co dobří? To co se nedá, když již pevně můžu stavit a tak? Jo, to jo. Já už tady se pokud dodělám toho druhého. Já už tady uduším tři nějací granáta vesnice, to je stavit. To je...
jak ty jednotky odpadly, to se mi líbilo. Tak jo, uši, co jsme tady? Tak jo, myslím, že teď už tady začít těžit můžu. Jo, to jo. Dobře. Za chvilku bude poražený. Je to za tvojí, jo? Že bys to ještě zabili? Jo, když ještě zabiješ. Co, ona utíká? To je moje. Je tvoje? Jo. Teď ti ji zabili. Jo. Aha. Tak jas. Já myslím, že ti vojáci jsou tvoji. To je v pohodě, to víš. Unit under attack. Unit lost. Get out. Enemy base sighted. Our influence spreads. A proč tak sakra nemůžu s tím jít? The Brotherhood shall not be denied. Už víte co? Asi jít tady. Our fate lies ahead. I ty moje jednotky jsou na to. Co se to děje? Proč mám jít hlavně? Aha. Ne, tak správná otázka je, proč jich jednotky umírali? Ooo, tak to jsou. Pěkná informace, ty dva. Moc pěkná. To jsem si vážně užil. No. Jo, tam jsou poslední. Tak jo, poslední dva. O. Tak už je dověděl. Co to? Jo, a divě, kolik tam má toho modrého Tiberia, on to poslední, že jo? Ano, no. A on tam taky nemá vůbec jednotky, kdy to můžu zničit. Aha. Tak jinak. Já jdu útok na něj. Nod's plans must be soon. Já to nic nemám. To tu vůbec. Tam tady prostě nechám. Tam tady prdím. Já už tady prděla. Forward. A... kde jsou ty ostatní jednotky? Tam už taky prdím. Tak, fajn. Můžeme zbombardovat elektrárny a nebudeme mít elektřinu. Tak já jsem dal další jednotky a jdeme zničit ty žluťásky, oni tam nic nemají, oni jsou pesliví. Dáme uviděný jednotky. Je pěkná bombardace. No, tak ti to zničilo. To nevadí, jde ti další. Dívej, jak pěkně už tady ti moji staví. Check. Copy that. Zdá se ti to pěkné, to jo? Jo, je to pěkné. Já vím, děkuji. Mimochodem, jestli nějak pomalý. Musím si pospíšit něco na to. Unit under attack. Cože? They're not going anywhere. Ti moji nemají rádi jít ten hard. Že nechce ho štěžit, nechce ho štěžit. On za to nestojí. Yep. Dobře, zahajuji bombardaci na tamto kravinku. Výborně. Tak ne, zahajuji bombardaci na tohle kravinku, protože tam je bomba. Neeeee. Okamžitě to spalce, všechno možné. To se upatří. Je to zlé, já nemám se. Zahajuji. Já už to tady ničím. A nic děli zase, to je dostat svoje. To je tak, teď ničím tohle. Tady ty kolmy, to ty bombarduješ? Jo. Jo. Tak, teď ničím to. Přesně si těme budovy, to je taky štěr. Tak, na poslední bomby, to je taky štěr. No, tak jsme to celkem dobře zvládli. Jo, to je to. Když to tak bude mít 40 minut, ta hra.
To má 100% přes hodinu. Ale až to přesně tak, tak bude 40. Je to zničilo, ty jsi to zrovna zbombardoval. Takže ty rakety tak proletěly někam úplně pryč. Nevadí. Tak to níž bude rychle těma flamerama, to je sexy. Tyhle jednotky budou moje oblíbené. No to věřím. On to prodal. Nějaký do třeba skvělý? No? On tady má nějaké skupinky. To je vždycky sranda, jak já jen tady to na ně ukážu a oni je podpálí zaživa. A ještě k tomu v angličtině říká, že prostě upálíme je zaživa. To se mi líbí. Mají stejné myšlenky. To je dobře. Poslední dvě budovy a oficiálně jsou dobyti. No my ne. Tak už jen tahle. No, já jsem se vůbec jako nesnažil. Moc jednoduché. Tak, jak to vypadá? On to 39 minut to měl. Jen? No. Tak to ještě určitě natáčím. Já se mě to asi trochu prostřílo. A tam jde možno tak to si vypadně, jako wow. OK. To se mi hodně líbí. Jak jsem tentokrát já, takhle úplně krásně napřed. To se mi líbí. No, to je dobré. A hrač nejvíc byl ten žlutěz. Jo, tak ono byly dva, aha. Ono byly dva ti emzáci. No takhle. Tak jo, dobrý. Tak jo. No, výborně. Děkám za zhlédnutí. Pokud máte rádi interview, jaká vkusu videa budete mít Good Game Empire a King's Age. A co bychom mohli zlepšit, napište do komentáře, pokud se vám video líbilo, napište like. No a to bude všechno, takže u dalšího dílu zase čau. Yeah.